Kubo, zápas s Varnsdorfem, no nezvládli jsme úplně tak, jak jsme chtěli, že nakonec byla remíza 2-2, takže nejprve, co ti utkvělo ze zápasu v hlavě? Tak je pravda, že jsme to nezvládli výsledkově, protože bylo to domácí utkání, ve kterém jsme určitě chtěli získat 3 body a zůstat tam napojený na to čelo té tabulky, což se nám nepovedlo, ale máme ještě do konce půl sezóny jeden zápas, tak věřím, že tam se nám povede to 3 body získat. Pro tebe je specifický zápas, protože jsi dal 2 góly, což pro tebe v kariéře podle mě výborný počin dát 2-gólový zápas. Takže jaký pocit ty osobně z toho zápasu si měl? Tak samozřejmě, že to bylo příjemný dát 2 góly. Dvakrát jsme se dostali do vedení v tom zápase, ale jak říkám, no trochu mi to kazí to, že z toho nebyly 3 body. Když si ty gólové situace prosvištíme, zaujal mě ten první gól, který v podstatě, jako kdyby ti golman už jako skákal jinam a střílel si do odkrytý branky, si vybavil ty situaci. Tak v té první situaci tam se ten balón ke mně dostal trochu ze štěstí, vlastně Manu centroval ze strany. Myslím si, že obránce Varnsdorfu to chtěl razantně odkopnout ten balón, trochu mu to silo, ten balón se dostal ke mně. Já jsem se tam potom zase k obránce a je pravda, že gólman šel trochu napřed. Já si úplně nejsem jistý, že bych to jako viděl dopředu, ale zakončoval jsem doprostřed a spadlo to do brány, takže vypadalo to asi docela dobře. To určitě. No a ta druhá branka, tam zase to byl centr z velký dálky, který si tam našel na zadní tyči. Jo, tak to byla podobná situace, kdy Manu centroval vlastně skoro od autové čáry. A myslím si, že v obránce Varnsdorfu tam ten balon trochu podcenil, spadlo to za ně. Já jsem na to byl připravený, ten balon jsem dobře celou dobu viděl, takže jsem potom vlastně jenom nastavil placírku a zapaň pánu, že ten balon čel takhle k tyči hezky. Jestli si vybavuju, tak to byla jedna z instrukcí, na kterou vás trenéři nabádali, abyste na té zadní tyči to zamírali za těma vysokýma stoperama. Je to tak, Varnsdorf měl ty stopery jako extrémně vysoký, takže bylo potřeba hrát ty balony buď na přední tyč, nebo až na zadní, aby jsme se vyhnuli tomu centrálnímu prostoru, kde oni jako ve vzduchu vládli. Takže jo, je to pravda, měli jsme to takhle domluvený a vyšlo to. No a přesto, to zklamání z toho zápasu, respektive z toho výsledku, bylo vidět na vás velký. Najednou se nám to trošičku jako vrátilo, že jsme několik zápasů na konci vyhráli a teď naopak jsme ho ztratili na konci, naštěstí ne teda úplně, ale přesto ten bod jenom. Tak samozřejmě to nebyla taková euforie, jako když jsme ty zápasy rozhodovali v 90. minutě, ale já si myslím, že jsme ten zápas ve druhé půli měli relativně pod kontrolou, že jsme nebyli pod nějakým jako tlakem, že by Varnsdorf si to vyrovnání vyloženě zasloužil. Takže z tohohle pohledu nás to mrzí určitě ještě víc, protože ten zápas jsme měli zvládnout do vítězního konce. Utkání doprovázel i docela silný dešť a takový jako nepříjemný podmínky, jak třeba s tímhle jste se vypořádávali? Tak pršelo, možná mi přišlo, že skoro i sněžilo, dešť byl takový zvláštní. Terén byl vlastně relativně dobrý, ještě nebylo to tak hrozný jako vzhledem k těm podmínkám. Takže samozřejmě to klouzalo, balon občas skočil jinak, než bychom si asi představovali. Ale vlastně v celku to nebylo tak hrozný, takže myslím, že jsme se s tím vypořádali docela slušně a myslím si, že naše hra snesla určitý parametry. No, za malou chvíli rozjedete zase tréninkový proces na poslední zápas, který nás čeká, už to zmínil, čeká nás teda Žižkov, takže jak se opřít do tohohle utkání? Tak tréninkový proces určitě bude podobný tomu, co jsme měli doteď, protože hrajeme zase v pátek. Takže věřím, že trenéři nás na ten zápas přichystají dobře. My se musíme na to připravit samozřejmě i sami jako kabina. Takže věřím, že budeme připraveni dobře, stejně jako jsme byli na zápas s Varnsdorfem. Jako, takže tam věřím, že zvolíme dobrou taktiku a že ten zápas zvládneme za 3 body, protože to je prostě nejdůležitější. Ty jsi v tomhle zápase, v prvním zápase se Žižkovem, dával branku, byl to takový divoký duel, takže ještě jenom dá se z toho nějak vyjít, nebo už se oba dva soupeři, jak my, tak Žižkov změnili herně, sehrálo se to, hrajou možná třeba i někteří jiní hráči. Tak je tam podobný to, o čem jsme se bavili, tam byla ten euforický konec, kdy jsme vlastně otáčeli a těsně před koncem se nám povedlo dát vítězný gól, ale jak říkáš, jako ty týmy už mají za sebou prostě několik zápasů, takže se to trochu změnilo, sestava se určitě ustálila a
Máme z čeho vycházet určitě nějaký materiál z toho, jak ten Žižkov hraje, tak budeme mít, budeme vědět, co na ně platí, stejně tak Žižkov se připraví na nás, takže já věřím, ale že prostě budeme v domácím prostředí a že zabereme a že to na 3 body bude stačit. Budeme se těšit a samozřejmě zveme na ten zápas i fanoušky. Určitě zveme fanoušky, doufám, že nám bude trochu víc přát počasí a budeme se tady na ně těšit. Tak jo, díky moc. Díky.